tohle, zase. Dobrý, tak čo ty lidi, tady je Michal, vítám vás u dalšího dílu Nervuju se. Mám tady další mapu, tu sice žádný můj fanoušek nestavil, ale jeden z nich mi v e-mailu doporučil a zároveň s tím e-mailem mi poslal i jakoby odkaz na jedno YouTube video a já jsem se na to YouTube video, kde to dva kluci, taky z Česka, už tady tu mapu hráli. No a prostě, takže už jak tak vím, co se i v té mapě je, ale taky už si to přesně nepamatuju. A takže můžeme jít asi na to, a to nebudu byla zbytečně okecávat, jinak máme 18. září, 15:30 odpoledne, takže tady to fakt tady máme. Pravidla, pravidla. Takže nesmím pokládat ani ničí bloky. Jo, jestli budu cheatovat, tak nevyhraju. Mám se bavit. A můžu změnit čas jakoby na tu noc a je to dělaný pro dva hráče, no, tak snad to nebude nijak. Dobrý. No takže prostě co pak tady máme. Čas vezmu půlku a jedno míko. Dám se si jde spát. A jde spát, tak je to dobrý. Jo. Můžeme jít na to. Jinak tahle mapa se jmenuje Hardcore parkour map, nebo nějak tak, čili, ale zatím to moc hardcore nevypadá. A prostě tady rozbíhá, když to je jeden. OK, typika. Dobře. Momentík, já jsem něco musím ještě mrknout. Zkusíme na tam. Asi dál, že jsem slyšel tu hudbu. OK. Hezky. Ty jo, tak teď jsem to zabrzdil na poslední chvíli. Dneska tady hraje nějaká moc rychlá na mě. A máme sluníčka. A ale zatím to je dobrý, teď chtěli podívat. Hezky. Tak to je dobrý. Ojojoj, tady to nějaký hluboký. Ojojoj, zase Void. Mám se jít vyspat na checkpoint. Potřebuji checkpoint? Teprve teď jsem se teďka vyspal. A byla to celkem zajímavá, ta mapa zatím. Čili počkej, jak to je. Time se, tady kde to číslo, to je 15 000. Aha, nemám permission. Kurně, jak to tady udělám, jako já to nebudu skákat znova. Nemám permission. Tak jak to je, že to můžu? Když jsem se přepnul na tu menu items rychle. A to ale nejenom na 1.7.9, že ale ty rád na 1.7.10. No nic, lidi, já se teďka na chvilku, já jsem na chvilku tady, jenom se přetnu na too many items, tak jo, tak za chvilku jsem tady. Tak jo, jsem zpátky, jak lidi, tak jsem, tak mám 1.9, too many items, takže si můžeme zkusit dát už tu noc, uvidím, doufám, že to aspoň, už tady adventure. Survival. A noc. Jo, je noc, já jsem právě tady zhledoval za tím skrom, jestli tam se hrozně ní dobrý změnilo, čili můžeme se jít na to vrk. To ani nezajímá, proč je tady adventure. Čekaj, tady to. A i to mám, kurde, hraju na peaceful, tak. Je doufám peaceful, ne? Jo. Co, tak tady to je hodně hustý. Proč se tady rozbíhá, když to je jeden blok. Ale. Tím to vypadá zas tak hardcore. Hezky. Jaj, tak tady asi spadnu, tady už asi spadnu. Já, dobrý. Počkej, a kudy jako teďka, jak mám skočit na ten žebřík? Je blázen? No. Už je to tady, už je to tady, už padám, už padám. Ani nevidím nahoru. Dobře. Jo, dobře, už jsem se, jde to sem. OK, ale tak můžeme jít na to. Ne, teď jsem zmáčkl shift, ale tu proč? Neviděl jsem dřív na ten svět ještě takhle, když tam byla ta díra. Ale mohlo to být, že to mohlo mít to dno, ale že to prostě bylo takhle hluboký a mělo by to dno. Mělo by to rychlejší smrt, no a teďka teď jsem držel zase shift, ale tu proč? Jaj, co to bylo? Tady to bude asi chvilku trvat. Já
že to není tak těžký, já kdybych jsem ze začátku neskočil na ten rok toho bloku, ale skočil na ten žebřík, tak bych jsem to dal jako. OK. Tady se musí už až úplně na kraj. Ajá! Hezky. Tu tak teď jsem tady šel bez shiftu, a to jsem dobrý váze. Ajajajaj, ne, já už jsem na tom žebříku byl, ne, ach jo. Já už jsem na tom žebříku byl, to snad ne. To já jsem tady snad skončil, to snad ne. Jak samozřejmě do popisku videa dám mapu na stažení plus, ale troška držím shift daletu, proč držím ten shift daletu? A to jsem to chtěl říct, jo, tu mapu do popisku videa dám na stažení samozřejmě, jako to je vždycky, a to video těch dvou kluků, kteří to taky hráli. Tam taky bude ten odkaz na to. Jenom co mě ten fanoušek psal, tak říkal, že tady tu mapu nemusí natáčet, ale mě to přijde férový. Takže aspoň mám další video do zásoby. Když by třeba pak nastaly nějaký problémy, že by jsem nemohl třeba natáčet. Hej, ale tady to nedá jako, skočit tady takhle z tohohle rohu. Ne, málo jsem zase spadnu. Už bych se naštval. Já už jsem tam zase málem byl. Počka, kudy teďka jako jsem? Dělá si z ní srandu, no tak určitě. Ne, já jsem se zabil. Hoď, co jsem se mohl zabít. To snad ne, už jsem to byl, už jsem tady žebřík měl. Už jsem se tak nádherně zachránil, že už jsem prostě málem spadnul a zase jsem to dal. Jako profík. No, tady padám jak amatér. To snad není možný. Ach jo, to bylo na dlouho. Já věděl, proč si to dávám takhle. Ne. Jo. Ježišmarja, já jsem zase zmáčkl ten zastraný shift. Už na není možný s tím shiftem. Když ho mám zmáčku, mu tak ho často nezmáčku, ale když ho nemám mačka, tak ho držím. Tak ho ani nezmáčku, nebo přímo držím. Proč? Proč? Tady to je v pohodě tenhle ten žebřík, tady ten taky. Když tady mám vždycky takový mrtě strach, no. Teď jsem zase neskočil. Jo. Tam to vypadá, že už je poslední mítno, že tam už je poslední takhle, že tam je pak. Ale já vlastně nemám Optifine. Tam se zdá, že už potom nic není. Ježišmarja, proč takový lehký už nemůžu skočit? Jsem to předtím normálně skákal, proč to nemůžu skočit teďka? On se na to podívejte, prostě. Kolikrát už jsem tady zařval. Říkám, že to není zas tak těžký. Já se potom schválně podívám, o co jsem se tam hitnul, jak jsem neumřel v tom voidu, ale o co jsem tam prostě spadnul, co jsem tam spadnul. Jsem ho tam, ne? A pak na co jsem tam spadnul, nic není dole. A nic to nebyla taková výška. Na co jsem tam spadnul? To bylo tam na tom žebříku a pak něco dole mě muselo zabít. Aj. Vííí! Ne, já jsem z toho, že já jsem spadnul ze strany, to snad ne. Jsem na tom žebříku byl. Jo, mohl by tam být nějaký checkpoint. Hej, prostě se to třeba dole zasunulo. Vytekla by někde voda, to by bylo dobrý. Kdyby se dole zasunula ta díra, tam by třeba... Tady na tom by třeba vytekla voda. Tady takhle někde ze stropu. A jsem prostě jenom mohl... Já vždycky třeba zachytit ty vody, no, tak teďka jsem tam vůbec nedoskočil. Ach jo. Ne, já jsem si tu mapu měl nejdřív proskákat, jestli vůbec mám fakt točit. No, tak teďka jsem tam narazil tak debil do rohu, fakt. Však proč by ne? Proč by ne, kurník, fik. Hop. No, zase jsem držel ten shift úplně zbytečně. No, výborně.
Rozběhnu se. Neskočím. Mačkám mezerník a stejně mi to neskočí. Proč? Kurňa, tahle mapa to bude na hodně dlouho. Koušo tady hraju 10 minut a jsem teprve v druhé místnosti. A to tamhle v té jsem nespatil, protože tam podle mě nebylo to dno, jako já se bojím vejšek, čili mě to tady znervozně, jak to je bez toho dna. Ach jo. Tak jsem si to možná mohl přetáhnout na server, kde mám Essentials a nemusím si dávat set home, aby jsem to prostě nemusel pořád takhle skákat od začátku. Že jsem to prostě měl na serveru. Hrál bych jsem to přes server, než... Já si to možná pak přetáhnu ještě na server, tady tu mapu. Jako já tady na to nemám náladu, že set home tady nefunguje. No. Kurňa, já si to dám na server ještě. Pak si to pustím na server, kde budu prostě teďka jenom sice já, ale půjdu prostě na svůj server, kde mám Essentials. Jo, to udělám. Tak lidi, za chvilku jsem zpátky, jenom si tady tu mapu ještě dám na server. Ty co smatky tady toto. Tak jo lidi, já jsem zpátky, jsem tam na serveru, kde mám tady ten Essentials. Tady vidíte, jenom nastavenu jsem si tady dal set home, který teďka stojím a tak já jdu na to a budu si dávat set home prostě u toho žebříku, když na něj skočím teda samozřejmě, bez něj tam ten žebřík. Čili už nemusím mít too many items, protože mám ten server, takže už se nebudu muset dávat noc, protože se budu dávat přes server. Mám kašu na to prostě jako. Já se s tím štvát nebudu. Mám, že když jsem tam taky musel skočit. Sakra. Home. A jsem tady. Dobrý. Na poslední chvíli já zastavil jsem. No stejně jsem si nepomůžil, já se tam ještě vyspím. Dobrý. Spal jsem se. Prostě jako už na svým serveru, kde si můžu dát. Škoda, ty Essentials nejdou i do singlu. A bylo dobrý, kdyby ty Essentials byly i... Ne. Tak jo, jdeme na to prostě jako, já se s ním fakt štvát nebudu. Je 3:15, už to tady vrtím skoro 20 minut, no, třeba ním. 18 a prostě, jak to je, jsem potom nevylez? Proč jsem potom nevylez? No tak, tohle si na mě fakt už děláte srandu a neskočím jeden blok. Na místo své smrti použij back. Chce to zkusit ten back. A to mě portne dolů. Já mám čas pár dovojdu, který já trvá to moc dlouho. Ježišmarja. Já je to Cčko tady. Zkusíme to back. Back. Aha, to je dobrý. Tak a tady si dáme další set home. Takže to bude... Set home. Dvě? Chyba, počkat. Set home. Dvě? Nejde, takže jenom prostě set home, jo? OK. A když to zkusíme, tak dáme home a jsem tady. Typiko. Co to bylo? What the fuck? Viděli jste to? Teď jsem byl už tamhle, ne!
A to jsem musel skákat od začátku. No, však jo. Home. Dobré. Home? No tak teďka mi to laglo. Teď jste to lidi viděli, že jsem měl prostě lag akci, peko. No a ještě. Mám lag na serveru. Furt padám dolů, kde jsem. Aha. Všem to porno. Home. Pane bože! Home. Ach jo. Proč já? Já jsem tu mapu měl nejdřív proskákat. Ne! Ježišmarajď, už jsem tam na tom, že vřikoval se byl, proč? Jo. Pak nechci vidět, co bude v té konzoli napsané. Kolikrát jsem umřel. Kolikrát jsem použil příkaz home. Však jo, já se na... Já se nerozběhnu, proč by ne? Tyto tam jsou další díra, ne. Tam je další díra. Jsem ji tam viděl. Momentík, něco se děje. Lidi, já jsem za chvilku zpátky, mám telefon, čili za chvilku jsem tady. Já nevím, co teďka vidíte. No, Minecraft mě neodpovídá, čili na to otočím někdy jindy tak, jo, tak. A dobrý, už jsem srovnal. Takže zase někdy. Ahoj. Jo, dobrý, tak čau tady lidi, tady je Michal, vítám vás u pokračování minulého Nervůce, co jsem teda, měl jsem pravdu, pak to hraju až druhý den, takže dneska máme pátek, 19. září a máme 14.51 odpoledne, takže pak to hraju po téměř 24 hodinách, to dohrávám tuhle mapu a jak vidíte, tak jsem si musel přidat blok, protože už toho mám dost a rozhodl jsem se, že teďka si koukám na video, mě čeká ještě tři arény a každý aréně dávám 10 minut, a když to do 10 minut nedám, no tak prostě si tam nějak pomůžu nějakýma blokama, že já jdu na to. Takže tady to bychom měli. Jaj, tak teďka jsem měl lag. Nějak zase hrajeme na tom svém serveru jako včera, že já se ještě hodím set home rychle. Set home. A je tam. Mám nějaký lagy, 23 FPS, 25, no tak snad to nějak vadit nebude. Jo, jsem tam. Kam akorát jsem si přidal ten blok sem, jak jsem s tím nic nedělal. Takže to je dobrý. Jo, dobrý, jsem tady. Go to sleep for checkpoint. Aha, že počka. A proč nepíše postoj nastavená, jsem se ještě nespal, tak to zkusíme. Time. Jo, jak jsem musel ještě nastavovat peaceful, že jsem tady byl zapnutý easy, takže na nic se nestalo. Cože? Time set. 15 000. Jo, dobrý. Jo. Super hardcore parkour jsem tady jmenuje, tady to teďka je. Joj, typiko, tady bych nerad spadl, se dám načí set home tady. No, vyspal jsem se pro jistotu, ale to je jedno. 15 set home. Joj, jo, tady si to pamatuju. A tady to jde, myslím, bošu, i teďka ukážu za chvilku, jak, jakhle se tam dostanu. Jak... Hudba hraje. Ano, nějaký potichu, čo se zase na sluchátka. Co je tam to zlatý? Asi nic není. OK. Typika. Ty jo. Ploty, to snad ne. Šlo by to skočit tamhle dolů? Teoreticky asi jo. Já si popojím úplně nakonec. Aj. Jo, já to skočil, jo. Tak tady si to dal ošu. Já myslím, že až dáme z toho prvního takhle, co je rovně, ne? Ono už to je tady. Začal se tady radši ještě hodím rychle set home. No, já věděl, proč si dávám set home. OK. Dáme ještě rychle. Ne, počká, to vlastně musím napsat. Home. A jsem tady.
Říkám, občas mi to bohužel malinko lagne ten server, ale na se to dá přežít. Jo, čili další set home si hodíme. Set home. Onem. A no, nestihl jsem to. Sakra. Já jsem to nestihl domáčknout. Zase jsem to nestihl sakra, už jsem tam malo to home měl. A zetřeba jsem se home. Cože? Já držím shift a stejně z toho spadnu. Čiže je píšlejka, jsem to stihnul. A zase tady budu půl hodiny stát než dohořil. Dohoř, a dohoř, pane bože. Víš, že jsou nejhorší. Jo, dobrý, on se tady vlastně nesmí rozbíhat. Čili ho napsat ho, že tady jsou s tím měl malinko problémy. Enter. No. Nestihl jsem to. Sakra, mohl by mě to portovat do, na ten home, aby jsem to vždycky stihnul. Tyjo, jak to? No, nechám. Prostě až teďka. Home. Mohl by mě to portovat na ten home, nemusel by mě to portovat na to vyspání. Třeba možná nebudu spát, já... A počkej, já musím spát, tady mě to portovalo, aspoň tak. No, ajka i skočí, tak se zase nerozběhnu, to snad ne. Home. Jak to jsem se včera koukal ještě potom večer do té konzole, tak... 14 smrtí jsem tam napočítal, 14krát jsem tam použil tenhle ten příkaz to home. Ty jo, to snad ne. Proč se? Proč to nemůže skočit, tak já se vždycky... Rozběhnu se. Nemůže, mě funguje mezerník, sakra. On jedně funguje, jedně, ale nahodno v té hlavě. Mně nefunguje mezerník, já se vždycky rozběhnu, ale neskočí mě to. No, jo. Měl jsem s tím hodně velký problémy, čili ho nevím, set home a je to tam. Já se tady zase nesmím máčknout, čili dobře, pochopil jsem. Ach jo. A mě zajistilo zasnout ten poslední. No tak, co to je? No tak teď jsem měl lag, do fuck off. Tak teď jste to lidi viděli, že jsem měl pěkný lag akorát, no. No dobrý, už se to srovnalo ty FPSka. 20 FPS, tak jsem měl, jsem se nemohl hnout. No zase! 18 FPS, co to je? Kam mám prostě lagy, to se nedá. To asi tím serverem, že mě nestíhá server, ukažte. Kolik mě jde server? Kdo mám? Ale tohle to jde na 1000 mega, to je dost, jako. Spíš naopak to je málo, co zkusím rozběhnout. Já mám prostě lagy, jako mě to skáče. 25 FPS, 20 FPS, 15 FPS, jako mě to prostě jako skáče, to se nedá. Zkusím malinko snížit render distance. Render distance na 8. Jo, jenom to, jak jste tady viděli, že mám normál, to nic neznamená, protože já tam můžu mít třeba hard, ale se pláte, tak tady vidíte, že na servu jede peaceful, takže vůbec nic neznamená ten normál. Já mám prostě malý FPSka. Chci se zase trošku srovnal, ale zas nic, 10, no tak jako... To prostě jako laguje, co se to děje? Momentíko, já to zkusím vyřešit a za chvilku jsem tady. Tak jo, já jsem zpátky, zdá se, že se mi to podařilo nějak srovná 25 FPS, tak uvidíme. No, a hned jsem to skočil, panečku, dobrý. Musel jsem tady sice něco zavřít, ale dobrý. Set home. Pro jistotu. Set home. A momentík, něco se děje. Čili to bude snad dobrý. Jo, dobrý.
Hej, poslední čtyři skoky, tak teďka to nesmím zvorat. Reset home. No, teď to jede nádherně, ten server jede v pohodě. No, tak už zase ne. Home. No, dobrý. Jsem tam nějak asi puká, jo. Ne, co se stalo. No hoř. Pustím zpátky stopky. Dobrý, stopky běží zpátky. A je to v pohodě. Třeba mám standardních 30, ale proč, když mě nedokážu skočit jeden blok? Já to se mě srandu, jako. Proč jsem tam nemohl skočit do home? Čili tady si dáme honem set home. Set home nastaven. Dobrý. Čili pro jistotu zase set home. No. A tady jsem asi pro dnešek skončil, protože tady jsou poty. Ne, tady jsou plotky. Tak to je v řidi. Já nesnáším plotky. Budu spát, nebo si budu vždycky dávat jenom home příkaz. Tady když tak nesklouznu úplně dolů. Tady byla hodně velká smůla. Já to zkusím. Jo, první plot. Druhý plot. Já jsem držel 6 zbytečně, jsem blbej. Ach jo. Je? Co se děje? Já mám černou obrazovku a nemůžu dělat respawn. Já? Co se děje? Pomoc! Ne, já mám černou obrazovku a nic nevidím. Něco jsem teďka kliknul, že já nevím, co to je. Já mám černou obrazovku a nic nevidím. Mě děkuji dělat, počkáme se to normálně srovná a za chvilku jsem tady. Jo, dobrý, nevím, co se stalo, ale proto mě to tady, čili já jsem tam možná vyspím. Home. Jo. Jej, mě se neotevřeli dveře. Mám book. Rekodím. Ne, teď mám mapu danýmu. Říká, že to bude. Time set. Ne, co to je? Proč se to takhle buguje furt? Počkejte, a tady ty dveře tady nejsou teoreticky, jsou v podstatě zavřený. Když se to tak vezme. Dobrý. Teoreticky se mohl skočit tady odsaď tam, ale to je jedno. Dobrý. Dobrý, třeba že by mě dneska nějak ty ploty šly. Jak to máme těch barevných bugů, to se nevšimejte. Štvo mě, ale bohužel se s tím nedá nic dělat a já se tady pro jistotu hodím set home, abych to zase, když bych to pokajdil. Rozběhnout, hezky. Ježišmarja! Ne, poslední skok, musel jsem to zvorat. Ale to je jedno. Nějak se mi daří, zatím jsem umřel jenom dvakrát na těch plotech. Se čekal, že se nedostanu přes ten první ani. A zase mám černou obrazovku, co se to děje, sakra? Někdy to je ten server, no a Minecraft mi odpovídá, čili já ten server asi budu muset snížit přidělenou paměť po tom nastavení, ale... Každý jsem zpátky, spadnul mě Minecraft, už pak uvidím, co se s tím natáčením stalo, čili... Já doufám, že se portnu nějak inteligentně, neportnu. Počkat, jako toto zase musím... Home, když dám. Sakra, mě říkejte, že to musí skákat. Ne, dobrý, nemusím naštěstí. Fuj, už jsem se jako, že to budu muset skákat zase od začátku, ty ploty. Ježišmarja, já jsem se zase nerozběh, proč? Na tom samém místě jsem zase spadnul, ach jo. Ach jo. Proč já? Víte. Home. O. Jo, tady to je poslední, počkáme, bylo v tom videu, tam byla tráva, tam nebyla voda. Počkejte čas, tady dám ještě set home rychle. To máme, ale je to dobrý, spadnu se na těch plotách asi jenom pětkrát, což je dobrý. Jo, tady se dá vylíz. Ty lidi, oni tam měli trávu, oni tam neměli vodu. Dobře, čili já už to využiju. Já fakt tady mohla být tráva, bylo by to lepší. Vyplával bych tady zase hodinu. Ale to je dobrý, jako.
Tyjo, bez shiftu jsem si to teďka dával, jsem dobrý blázenco. Ježišmarja, rozběhnu se a stejně to neskočím. Jsem asi neměl mačka ten shift. To asi budu muset dát se dvou potom. Tamhle jsou ty kostky, jak tam si dám se dvou. To bez shiftu jsem fakt dobrý blázen. Tyjo, jsem ani neskočil na tu spodní, jsem skočil rovnou na tu vrchní, ale... A on se tady ten set home. Proč žijím ten shift? Home. Čím méně skoku, tím líp. Jo, zvládl jsem to, gratuluji. Se mnou si tam ještě hodíme. Tyhle, tady to je pěkný. A stará tajga ještě zasněžená. Vlastně před na sedmičkou byly tajgy jenom zasněžený. Ohohoho. Panečku. Čili momentík. Já chci, aby jsem to tady měl ty cedulky hezky. Čekejte. Ačko, nadečko, dečko. Tak jo lidi, já vám děkuju za shlédnutí, snad tady to video nebude moc dlouhý, já nevím kolik to má. Dneska tady mám, že jsem nahrál 13,5 minuty, ze včerejška tam je asi někde kolem půl hodiny, takže uvidím jak to bude vypadat. To video, že by to mělo být nějak kolem 3/4 hodiny, což je podle mě tak nějak normální nervus, takže vám děkuji ještě jednou za shlédnutí, doufám, že se vám tady ta mapa líbila, určitě si ji stáhněte, zahrajte, až tak mi i napište nebo rovnou natočte i svůj výkon, za jak dlouho byste ji proskákali. Tak jo, já vám děkuji za shlédnutí a zase někdy, ahoj.